vidět, že aktivita je velká a tak, jak ve společnosti zraje atmosféra díky celosvětové finanční a hospodářské krizi, tak je třeba zřejmě i to častější setkávání a mít trošičku čas zastavit se a podívat se na věci možná z nadhledu a z širšího, širšího pohledu, protože někdy nám chybí podívat se i na tu teorii a díváme se na to emocionálně jenom skrze tu okamžitou realitu. My, když jsme se domlouvali na tom tématu, tak ta sociální oblast je samozřejmě široká. Na pozvánce byly vypíchnuty některé body. Já bych to nechal až do té besedy, že budeme besedovat, co nás zajímá. Ale úvodem bych chtěl poznamenat, že sociální politika je pro Komunistickou stranu Čech a Moravy samozřejmě důležitým tématem. Někdy se nás snaží pravice manipulovat do toho, že je dokonce jediným a hlavním tématem. Ale já si myslím, že to zdaleka není to prvotní a hlavní téma, protože naše heslo by mělo znít práce, přiměřená dostatečná mzda nebo důchod by měla člověka zabezpečit natolik, že nepotřebuje nějakou charitu. Ale vzhledem k tomu, že situace je taková, jaká ve společnosti je, že tady máme armádu 500 000 lidí, kteří hledají práci, že minimální mzda je pořád 8 000 hrubého a nikdo ji několik roku nevalorizuje, že důchody jsou sice valorizovány, ale ty nejnižší důchody jsou na hranici kolem 3 000, tak se neobejdeme bez sociální podpory státu. A ta sociální podpora má dvě takové roviny. Jednak je to státní sociální podpora, to jsou ty různé přídavky, když se narodí dítě, porodné, případně tedy na bydlení, rodičovský příspěvek a podobně. A pak je tu celý systém sociálních dávek, které jdou sice se státních peněz, ale rozhoduje o nich veřejná správa v přenesené působnosti, a to jsou ty sociální odbory na pověřených obcích, a tam samozřejmě jdou především ti, kteří zápasí s životním minimem, jsou v hmotné nouzi. A bohužel, když se podíváme do statistik, tak příjem jednotlivých domácností vykrývá z 1/3 a někde teda i více než z poloviny příjem ze sociálních dávek. Ta síť, která je vymyšlena, na které dávky vlastně v té společnosti je nárok, ta není špatná, tu bychom mohli celkem přijat. Problém je v jiné věci. Kdy až vzniká nárok na tu dávku, a to je, že ten nárok je při velmi nízkém příjmu a navíc, že ty dávky se nevalorizují. To znamená, co rok uplyne, tak v podstatě ta reálná hodnota těch dávek klesá a klesá tedy celkový reálný příjem těchto občanů. A tady si musíme klást otázku, že takhle to dál nejde. A pravice samozřejmě si tu otázku položila už hodně dopředu. A já si myslím, že nikdo to moc nevnímá, ale tady oni jdou takovou salámovou metodou postupného odkrajování příjmu do státního rozpočtu a veřejných rozpočtů. Oni zjistili, že výrazně omezit tyto dávky znamená vlastně zedmutí sil, a naštěstí ještě nějaké odborové hnutí taky existuje, i když většinou žluťácké podoby, ale přece jenom, aby to své místo na slunci uchovalo, tak musí některé zájmy hájit. A existují jiné organizace, které by se vzbouřily. A tak dochází k takovému postupnému, jakoby líbivému ukrajování těch příjmů tím, že se lidem vlastně vykládá, teď vy budete platit méně, zbyde vám více peněz. A tak, jestli tady byla nějaká progrese v placení daní u fyzických osob, že
že ty největší příjmy byly zdaňovány nad ten limit až 32%, mezi tím ještě byl nějaké další procenta a ti, kteří měli nejmenší příjem, platili 12%, tak se to v podstatě zhrklo všechno na 15%, a to ještě ze superhrubé mzdy, což vychází asi 21,5%. To znamená, že těm, kteří mají ten příjem nejnižší, se ty odvody zvedly, a ti, kteří mají nejvyšší a platili těch 32%, tak těm se to o 10% zlevnilo. No a protože je to málo, ti, co mají hodně, platí velké sociální zabezpečení a všeobecné zdravotní pojištění, tak se zavedly stropy, to znamená, že pokud mají příjem měsíční nad 82 tisíc, tak ten už nepodléhá odvodu na sociální zabezpečení, příspěvek na politiku zaměstnanosti a na všeobecné zdravotní pojištění. Takže jestli ten manažer má 200 tisíc až 500 tisíc měsíčně, takže odvede ty peníze jenom z těch 82 tisíc a ten zbytek mu zůstává. Argument k tomu byl hlavně proto, že tady vlastně ty IT inženýři, různí manažeři, kteří přijíždějí ze zahraničí a nebo takové profese, které jsou příjmově vysoko a jsou zajímavé, že tedy nechcou pobývat v naší republice a odejdou do daňových rájů a je třeba se přizpůsobit Evropě. Pravdou je, že bohužel tato praxe ve většině, ale ne ve všech státech Evropské unie existuje a naše pravice využila toho, že byla u moci. A to, co na Žofinském fóru, to bylo úplně něco jiného, než co vykládala na náměstí lidem, to, co na Žofinském fóru představitelům našeho průmyslu vykládala, to taky postupně plnila a řada věcí se jí bohužel povedla. Vedle toho snížení odvodu na daních a na pojistném u fyzických osob se snížily daně i u právnických osob, čili i u těch podniků. A tak se setkáváme s tím, že pod rouškou toho, že každému něco zůstane, někomu 100 tisíce, někomu 100 koruny, všichni s tím jakoby souhlasí a efekt, který by to mělo údajně přinést, že to rozhýbe ekonomiku, se nedostavuje. No ale na ty sociální dávky v tom systému samozřejmě chybí. Chybí i na ty, které vlastně mají zatím zabezpečen výběr tím, že se vybírá třeba na důchodové pojištění přes 300 miliard a ani se všechny nevyplatí a vydají se v rámci státního rozpočtu na jiné účely. A přitom se hovoří, že mandatorní výdaje, což jsou ty sociální dávky, zabírají největší část rozpočtu a že ten rozpočet už vlastně nemá peníze na to, aby mohl nějakým způsobem ekonomicky povzbudit některé odvětví ekonomiky a že vlastně ten stát je blokován ve své politice hospodářské tím, že jsou procentuálně vysoké částky ze státního rozpočtu odváděny do sociálních dávek. Vidíte, jak se to podařilo zauzlit, že v podstatě prostřednictvím jakoby úlevě těm občanům se dostává ten státní rozpočet do situace, kdy se každému řekne, tak milý zlatý, abys přežil, tak my ti do těch 2040 korun životního, teda hmotné nouzi, toho nejnižšího minima dáme, to není ani na nájem, ale zbytek máš smůlu. Takže to je realita, která dneska je. Řešit ji lze samozřejmě jedině dalšími deficity státního rozpočtu, protože není politická síla parlamentu, a kdyby byla v poslanecké sněmovně, tak není v senátu, aby se vrátili, když už ne enormně navýšili, ale aby se aspoň vrátili ty solidární odvody progresivního zdanění a zrušili stropy na odvody sociálního zabezpečení a všeobecného zdravotního pojištění. To je alfa a omega dalšího konání, protože ta republika je dneska v obrovských dluzích a v podstatě